V dnešním videu si ukážeme, jak si vybrat svoji první freestyleovou koloběžku. V Decathlonu nabízíme 4 druhy freestyleových koloběžek a každá je trošku jiná. Základní model přichází s plastovými kolečky a závitovou vidlicí, což je vhodné pro začátečníky, jelikož plastové kolečka jezdí pomaleji a líp se na nich učí základní triky. Druhý model už je pro pokročilejší jezdce a už má hliníkové kolečka, které mají větší setrvačnost a větší řídítka pro lepší stabilitu. Třetí model pro pokročilejší jezdce už přichází s bezzávitovou vidlicí s kompresním systémem HITS, která zaručuje delší životnost koloběžky. Náš nejvyšší model pro pokročilé jezdce zaručuje větší stabilitu díky větší desce a řídítkům a oproti ostatním modelům přichází s většími kolečky v průměru 120 mm, které vám zaručují větší setrvačnost na rampách. Hlavním kritériem při výběru koloběžky je velikost řídítek. Ideální rozmezí je mezi třísly a pupíkem. Špatně zvolená výška řídítek může vést ke zdravotním potížím nebo k neovladatelnosti koloběžky. Jako další bod při výběru koloběžky je velikost koleček. Menší kolečka zaručují větší ovladatelnost, ale menší rychlost na rozdíl od větších koleček. K našim koloběžkám nabízíme i náhradní díly, které jsou kompatibilní se všemi freestyleovými koloběžkami na trhu. V případě opotřebení komponentu na koloběžce se neváhejte obrátit na náš servis, kde jsme schopni vám jednotlivé komponenty vyměnit. Nezbytnou součástí jezdce jsou samozřejmě ochranné pomůcky, které u nás v Decathlonu taky nabízíme. Helmu i chrániče. Odebírejte kanál Decathlon Česká republika a nezapomeňte sledovat naše další videa.